Ahoj, mé jméno je David Chrápek a už 12 let je Mikros vínem mého života. A když se řekne Mikros, tak rulandské modré ztratě za Cihelnou. Dnes bych vám chtěl představit velmi zajímavé červené víno, a to rulandské modré z Mikulova z viniční tratě za Cihelnou z ročníku 2017. Tato viniční trať se nachází na západním svahu na okraji Mikulova. Když bych měl lehce popsat složení půdy, tak je dominantní černozem se sprašovito-jílovitým podložím s vyšším podílem jílovitých částic. Co je velmi dobré pro tuto polohu je to, že půda velmi dobře zadržuje vláhu. Všechny tyto aspekty dávají možnost zde vypěstovat plná a strukturovaná vína, včetně červené odrůdy, jako je rulandské modré. Pinot Noir, neboli rulandské modré, je světová odrůda, která se pěstuje napříč kontinenty. Odrůda, která nemá ráda úplně teplé nebo horké podnebí, a proto se jí daří i v našich končinách. Hrozny této rulandy byly hodně vyzrálé, řekl bych až krásně marmeládové. 12 měsíců zrání v nových barikových sudech dává vínu krásný podvozek a potenciál zrání v láhvi. Víno má krásnou rubinovou barvu s takovými až měděnými odlesky. Ve vůni jsou cítit peckoviny, brusinky, višně. V chuti je víno plné, hebké, s takovými lehkými taniny. Ta chuť vína je ovlivněna tím, že zralo 12 měsíců v nových barikových sudech. Nicméně ty sudy jsou tam krásně zakomponované a nezakrývají charakter odrůdy rulandské modré. Rád bych zazpomínal na naše rulandské modré, které mi utkvělo v paměti, a to je určitě velice lahodná rulanda z ročníku 2012, která se velice dobře pila. Ale myslím si, nebo troufám si tvrdit, že tahle ta rulanda je lepší, ale to musíte posoudit vy, až ji ochutnáte. Tohle rulandské modré je pro mě, jak už jsem zmínil, jedno z nejlepších, které se nám povedlo vyrobit. Ale potřebuji váš názor, jak vám chutná, protože to je odrůda, která k Mikrosu neodmyslitelně patří. No tak mi napište, která rulanda byla pro vás z Mikrosu ta nej. A pokud i vám se stane Mikros vínem vašeho života, budu moc rád. Tak příště ahoj.